stříhy pár krásných let někde na zemi. Když já vám povídám, že je nebe na zemi, pravdu mám, věřte mi. Den vystřižený jako ze starého černobílého filmu mohli prožít návštěvníci lednice, kteří na Bílou sobotu zavítali k zámeckému přístavišti. Společnost První plavební ve spolupráci s obcí Lednice a státním zámkem Lednice zde už po 20. uspořádala vítání jara a otevírání plavební sezóny. Nabitý program letošního jubilejního ročníku se nesl v prvorepublikovém duchu. Jsme v krásném zámeckém lednickém parku. Slavnostně zahajujeme již 20. tedy jubilejní plavební sezónu plaveb zámeckým areálem v Lednici. A protože letos slavíme z té výročí založení Československé republiky, tak letos tuto akci děláme v duchu právě první republiky a celé té doby 20. 30. let minulého století. Nechybí kejklíři jako z rozmarného léta, dobová móda, prvorepubliková móda 20. 30. let, vojenské ležení československých legionářů i prvorepublikového vojska a to hlavní celé odpoledne svou hudbou, úžasnou hudbou provází stylový orchestr Melody Gentleman z Lednice se svým hostem Karlem Hegnerem. Tato akce je již po 20. uspořádána nákladem společnosti První plavební, která zde plavby provozuje. My si myslíme, že bychom měli něco samozřejmě vrátit nejenom tomu areálu, ale i návštěvníkům, kteří nám zůstávají celou tu dobu věrní. Takže pravidelně o Bílé sobotě velikonoční konáme akce pod názvem Vítání jara v Lednici. Součástí programu bylo také symbolické vítání jara, které má na starosti vodník Diáček. Ten vynesl morenu, která spodobňuje konec zimy, a otevřel řeku. Pestrý program, jakým bez pochyby byla dobová módní přehlídka či vystoupení kejklíře Jufiho, doplnil také velikonoční jarmark. Na své si ovšem přišli také milovníci vojenských dějin, protože zde nechyběla prezentace klubu vojenské historie z Břeclavi. A my jsme si tady dneska pro návštěvníky připravili takové malé polní ležení, jak jde kolem nás vidět. Představili jsme uniformy v období první světové války a následně jsme představili i uniformy z období takzvané první republiky nebo z konce první republiky. Dále pak máme pro návštěvníky tady připraveny vlastně ukázky výstroje a výzbroje, včetně zbraní. Je tady například možno vidět československou pušku ZOR 24 nebo rakouský těžký kulomet Schwarzlose, případně československý těžký kulomet ZOR 37 a tak dále. Dobovou atmosféru potrhovala a celou akci hudebně provázela swingová kapela Melody Gentleman Lednice. Ten nápad vznikl tady v Lednici, bylo to v roce 2009, kdy vlastně pořadatel této akce, který je naším čestným členem, pan Jaroslav Martínek, v rámci vlastně založení lednických lázní, napadlo ho založit takzvanou lednickou lázeňskou kapelu, která se původně zabývala spíš takovým šramlem a tajtím žánrem, ale velmi záhy vyprofilovalo právě do podoby swingu a prvorepublikové hudby. A kde všude hráváte? Kam nás pozvou, takže jak to tak bývá, pod svícnem největší tma, takže v Lednici málo kdy nutno podotknout, ale jezdíváme třeba Mariánské lázně, Karlovy Vary, takže i ty větší vzdálenosti z pravidla Česká republika málo kdy vyjíždíme ven. Na tady tomto vítání jara účinkujete pravidelně? Není to každý rok, hráli jsme tady dvakrát, třikrát, myslím si. Proč obraz tvůj nedá srdci spát? Proč obraz tvůj v bláznivě mám rád? Jediná